sportu 6. hokej. Máme tady televizu? Konečně budeme hrát zase Československo spolu. Spolu? Potles pro slečnu Solinčovanou, která přijela ze středního odborného školy, gymnázia a středního odborného učiliště Komenského Pinku. A její jídlo plněné kachní prso melodíkami, červená řepa, sečkatky a blíčky a bramborová roláda se špenátem. Tady? No, sakra. To nám on nedá pokoj. Tak tady vystáváme Lukáš Poláček, ten je na začátku s rozhodným životku. Zálí mi vás, že jsem se toho vaření, tarmanství, ukazky z odborní reakci. Překvapení, zajímavé pěkné vaření sluví, tak aby všichni měli čas, než se nachystá vyhodnocení, které bude v 5 hodin. A po vyhodnocení samozřejmě bude lehký oběk a 8 kuchářů, losování soutěžících seniorů, takže nás čeká dneska opravdu náročný a pořádku. Dvořáka. Oprav to. Omlouvám se, prezident slova Dvořáka. Dvořáka. Je pro zase výsledky. Musí. Takže jdeme na pánové. Z čísla 12. Lukáš Poláček, který přijel z Pantelova. A je, nebo reprezentuje tady střední odboločku a střední odbolek učiliště Třešť. Chystáče krásné jídlo a je to rožová polevička po tluní drobově na socie s terovým. Nikance brokolí v tomhle 4 miny kariny, věstový z Bruselka, zapekaného pyré z vňačného krzadnou vejko i Bruselek na bočku. Tak jest? Přeložím, jo? Krásně. Dáte tady dohromady. Ty hodně vidět, že to dělá Lukáš Morer. Na to už moc. Vydejte si moc. Vydejte si. Jirka. No možná. Je to nepotřeba. Bravo se pasmatrý. Hele, pojďte si tam na něho, na toho fotografa, no? Samozřejmě. Já děkuji. Takže já jsem rád, že jste se zúčastnili 10. ročníku, čili kulatého ročníku Moravského kuchaře. Jak víte, byla to trošku změna, než jsme byli zaběhli, protože od asi 3 roky zpátky už děláme soutěž Moravský kuchař na jeden den. Ale dneska jsme udělali, protože je to kulatý, tak jsme to udělali na 2 dny. Zvládil jsem se s tomu původnímu prototypu této akce. A když to vezmeme, tak udělali jsme to proto, aby jsme uspokojili co nejvíc zájemců o soutěžení. To znamená, jak jistě víte, tak kdo se přihlásil do kategorie juniorů i seniorů, postoupil do finále. Takže všichni, vlastně, kteří už jste tady, tak jste vyhráli, protože jste ve finále. To je důležité. Dále, potom samozřejmě bylo vás celkem dneska 13. Jsem rád, že k nám přijeli vlastně
přijeli z Polska, to znamená, dávají tomu punc i v juniorské kategorii, že je to mezinárodní kuchařská soutěž, což jsme rádi. A myslím si, jak to bude scénáři, budeš ho koncovat, nebo ještě vydáme? Vydáme určitě zahraničí. Takže já bych se pozval ty dva kluky z Polska, kteří přijeli a váží k nám tu cestu, aby se přišli, protože je to Pavel Oštyžok a Kavulok Michal, aby sem přišli. Ano, pojďte si přijde. Já za představitele města Přerova je tady vítám na našem městě a tady mají na upomínku nějaké tašku nějakých suvenýrů, aby nás nezapomněli, aby byli spokojení. Děkujeme. No a my si to nebudeme napínat, protože víceméně vy určitě chcete jít brzo domů. Naštěstí dneska není hokej, abyste spěchali. To bylo mi horší zítra s seniori. A já předám slovo zase zpátky Kubovi, nebo Tomáš, aby to zhodnotil ještě jako předseda pro ty. Možná... Řekni to všem, jak jsi to viděl ty. Je to za kolektiv, prosím tě, Tome. On už to řekl. Já jsem to říkal do telefonu, aby jsem to vidět, že musím na úplně jiné věci. Já jsem mluvil o tom, že hodnotit ročník 2011 a 12 jako bylo hodně nefér. Ale myslím si, že je velmi důležitý zhodnotit, jaký jsme udělali jako my všichni pokrok od 2003-2012, který jsme mi tady všichni udělali společně. Ne, obou dvou, tak jako jasně, tak Luděk, zákon roznášíš tady, podle jsme rádi. Ale skutečně, já myslím, že na trh je velmi těžký a každému přeju do života, do toho kuchařského života hodně. Takže děkujeme Tomášovi Konopkovi. No a to mi napadá tedy hned spojit s porotou, protože zase z druhé strany celá tahle soutěž samozřejmě je o vítězích a poražených a někdo musí ty vítěze a poražené určit. A teda odborná porota, která dneska byla ve složení 4 lidí, 4 odborníků. Já začnu ženou, jedinou ženou v této porotě, která přijela asi nejdál ze všech, kteří to tady měli, a to je Stoliaty, paní Jelena Igrušina ze společnosti Bogema. Která dneska hodnotila pocit na naše juniory. Blíž. Pojďte sem blíž. Dále poprosím dalšího zahraničního účastníka poroty, a to je šéf kuchař společnosti RM Gastro Retigo v Polsku, pana Krištofa Gablíka. Další stálý člen poroty, šéf kuchař restaurace Sorrento, Toukar z Lapaca, pan Jaroslav Václavek. A předsedou poroty, manažer národního týmu Asociace kuchařů a cukrářů České republiky a šéf kuchař Nestlé Professional Tomáš Konopka. Takže to je dnešní porota, která to měla velice těžké. Počkej chviličku ještě, já musím něco tomu říct. Já opravdu ocením velkým potleskem tady tyhle pány, kteří a dám Ukrajinu svojí kůže na to. No a samozřejmě do té směřice vše patří Kuba, který to tady dobře dokumentoval, aby viděli vlastně jste ví, co se tady děje na tom, takže aby si mohl taky zvrčit ty svoje hlasivky a měli odpočinu na zítřek, tak tady má trošku taky na ten večer. Děkuju. Tak já to poprosím, že bychom to odstranili, kde díky moc. Tak a jdeme dál. Partneři 10. ročníku kuchařské soutěže Moravských kuchařů 2012 Retigo Cup, bez kterých by se tato soutěž určitě neobešla, patří velké poděkování, a to jmenovitě společnosti Bonduel, Nestlé Professional Czech Republic, Kulinary Nestlé Team, společnost Retigo, Macro Cash & Carry, Asociace kuchařů a cukrářů České republiky, statutární město Přerov,
společnost FOMY, Gastrocentrum Moravia, Pivovar Zubr, Tomgas, Hanácká kyselka, Megle, Robot Coupé, Novako, Winterhalter, Sezaku Přerov, Ovis, Svět gastronomie a hotelnictví, Gastronews, Kabelová televize Přerov a samozřejmě celý tým kuchařského studia Luďka Bela. Velice vám děkujeme. V desátém ročníku kuchařské soutěže Moravský kuchař junior Reti Kuka 2012 udělila bronzové medaile juniorovi panu Tomáši Frantálovi. Další bronzovou medaili získává pan Pavel Dvořák. Další bronzovou medaili a bronzové pásmo získává pan Tomáš Prudík. Další bronzovou medaili získává bronzové pásmo slečna Soňa Čulanová. Samozřejmě, že? Musím zpomalit, takže... To je správně. No já zpomalím, necháme to vychutnat. Ano. Yes, chef. Takže jdeme dále. Další bronzové ocenění a bronzovou medaili získává Lukáš Poláček. Tak dámy a pánové, tohle jsou vaši bronzové ocenění dnešního dne, takže velký potlesk pro bronzové ocenění. Tak se podívejte tady na fotografii, na kamery. Celé bronzový tým, je to velký úspěch, protože není daný žádný diplom za účast, což tady bývá zvykem, protože porci jsou velice přísní, takže je vidět, že opravdu rok od roku vstoupáme výše a bronzové ocenění je velice pěkné. Takže ještě jednou děkujeme velice, pánové a dámo, těšíme se na příští rok, doufám, že přijdete zase o krok dál, se posunete. Děkujeme. A jdeme tedy na stříbrné ocenění. Stříbrné ocenění této soutěži získal pan Pavel Oslyžlok. Další stříbrné ocenění získává Jiří Víc. Další stříbrnou medaili a stříbrné ocenění získává slečna Kristýna Bártová. Další stříbrné ocenění získává Honza Podaný. Další stříbrnou medaili a stříbrné ocenění získává Michal Kavulok. A další stříbrnou medaili a stříbrné ocenění získává Martin Sedlák. Dámy a pánové, toto je náš kompletní stříbrný tým. To znamená, že máme ještě nějaké zlaté medaile, zlaté ocenění. Tak dívejte se na ty fotografie. Dámy a pánové, velký potlesk, stříbrné ocenění. Pánové, děkujeme. Odejděte. Ještě tam dosím má, hej, kdo tam nechal? Haló?
Dámy a pánové, zlaté medaile, zlaté ocenění. Zlatá medaile udělala odborná porota, dvě zlaté medaile. Jednu získává Pavel Buchvalek. Zlaté prasno boje, zlaté ocenění. A jednu získává Petr Bartuněk. Máme krásné dvě zlaté medaile, pánové, gratuluji. Jeden z vás určitě získá titul moravského kuchaře. Uvidíme, kdo to bude. Titul moravského kuchaře junior. Takže foto zlaté medaile. Koukněte na paní Chudou tady. Ano, ano. To je ta hezká slečna. No, s blondětýma vlasama. Zatím slečna. Slečna. Takže pánové, děkujeme pro zatím. My si vás budeme volat postupně. Tak, medaile jsou oceněny. Samozřejmě, teď nás zajímá první, druhé, třetí místo. Takže třetí místo s počtem 264 bodů. V soutěži Ready Cooker 2012 moravský kuchař junior získává Martin Sedlák. V soutěži Ready Cooker 2012 a první místo s počtem 337 bodů získává Pavel Buchvalek. Než se tady nafotí první tři kuchaři, všechny ostatní soutěžící, aby přišli sem, protože bychom rádi udělali společnou fotku se všemi, s vítězi a tak dále. Poprosím vás velice. Děkuju.